Tak, jedu, klepni. Mobil, klepněte ho. Klepni mobil. Nezvoňte. Dobrý večer, ahoj, nazdar. Vítajte. Dnes tady máme dvě velmi zábavné kapely, jedna z nich je z Prahy a jmenuje se Vltava. Jedna je z ďalekého východu a volá sa Čikiliki Tua. Okrem nich tu budeme mať aj zábavno-poučných kritikov, takže verím, že sa dnes všetci strašne dobre zabavíme. Možno aj poučíme. Tak čo, ideme? Poďme. Skupina Čikiliki Tua je skvelá hudobno-divadelná úderka z Prešova, ktorá bere hudbu a všetky veci okolo hudby s absolútnym nadhľadom, a čo sa mi páči, tak to nie je iba nadhľad taký proklamovaný, ktorý by bol súčasťou imidžu, ale je to úplne naozaj. Proste Čikiliki Tua je radosť, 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 na 3 riadky samá radosť. Skupina Vltava oslavila nedávno 15 let, od prasátkovských začátku se vyvinula v kapelu, která vidí svět poměrně temně a hořce. Hlavním tahounem kapely je Robert Nebřenský, kterému moc nerozumím, a o to více těším na dnešní koncert. Z ramen blázen chodí v botách z kamen, blázen veze kozlavkáře, bláznu klíčí v uchu pecka, blázen žije s kozlem hnecka, blázen dal už světu s Bohem. Když mě blázen z pole viděl, spadl jsem z kola, dopovídal, bláznu z obou vrací z ramen, blázen chodí v botách z kamen, bláznu klíčí v uchu pecka, blázen žije s kozlem hnecka, blázen dal tu světu s Bohem. Viděl, spadl jsem z kola, dopovídal, když mě blázen z pole viděl, spadl jsem z kola, dopovídal. Kozel, kouzelník, v bílých rukavičkách, tahá kapesník, utírá mi víčka, dopovídal, když mě blázen z pole viděl, spadl jsem z kola, dopovídal, když mě blázen z pole viděl, spadl jsem z kola, dopovídal, když mě blázen z pole viděl, spadl jsem z kola, dopovídal. Na obidve kapely sa tu zniesli rôzne kritiky, ktoré sú od nadšených až po také, ktoré tie kapely moc neberú, a ja si myslím, že pri tak osobitých kapelách ako sú Čikiliki Tua a Vltava je dosť dôležité aj to, ako tie kapely vyzerajú, ako hrajú na pódiu, ako to celé proste funguje. Takže mňa by zaujímalo, či niekto z tu prítomných 4 kritikov zmenil napríklad názor, či si stoja za tým všetkým, čo v skupine kedy povedali, kedy napísali. Já bych přepisoval detaily asi. Třeba formulaci, že Vltava je skupina pro 35leté ambiciozní, bych změnil na Vltava je skupina o 35letých ambiciozních. Čiže detail. A o Čikiliki Tua v podstatě tam mám dojem, že jsem slyšel z těch CDček úplně něco jiné, než co hráli. Jednoznačně, já jsem z toho měl z těch CDček dojem dramaturgického bordelu, že ty skladby v podstatě nešly, což o tom koncertě se rozhodně nedá říct. To byla prostě punková jízda od začátku do konce, téměř punková jízda. Pankáči. Nemá to vôbec žiadnu chybu, nechcete mať na raňajky rybu, do ľadu vysekáte dieru a chytíte vstúchať.
už mi umrzla pravá noha, ani ruku si necítím. A ucho, tato je si jeho. Dobře, zeptáme se Jany. Jana je velká příznivkyně skupiny Vltava, což myslím samozřejmě úplně naopak. Dokonce si sestavila takový žebříček 3 kapel, které jsou nejhorší na celém světě, konkrétně v České republice, a Vltava tam patří. Já jsem citovala kolegu, který jako první říkal Mňák, že to je nejhorší kapela na světě. Děkuju. Pak jsem ještě nějaký doplnila boty Vltavu. Začal príjemný vzťah mezi moderátorem. Jo, to jsme na sebe takový příjemný od začátku. Mohu doufat, že jsme druzí, ale Roberte, ty jsi přece říkal věčně druhý. Ale za Mňákou, jaká čest. Ne, to byla lehká nadsázka, ale... No dobře, ptáme se teda na dojem z koncertu, třeba jestli si ten dojem z Vltavy si trošku třeba ještě nezhoršila, já nevím. Já tu muziku snesu, ale když mě otevřou pusu a já mám chuť utíct. A myslíš skutečně, že to je teda jenom tím projevem Robertovým, který je opravdu specifický? Mě ta muzika zanechává chladnou naprosto, jako ať si hrajou, ale prostě ten styl toho jakože vtipného zpěvu ve mně vzbuzuje hluboké pobouření, nemůžu si pomoct. Takže chladnou. Ty to přijímáš chladně, ale si plná pobouření. Já to neberu si to osobně. Tak jak si to může brát jinak, že jo? Umělecky. Umělecky, aha. Jak se na to díváš? Jak to bereš umělecky a jak občansky, Roberte? Tak já nebýt toho, že jsem zjistil, že tady Jana je sympatická mladá dáma, tak vlastně bych měl chuť říct, dobrá, každý ten novinář si dává vizitku sám sobě tím, co píše, a není potřeba to dále komentovat. Ale tady vidím trošku nějaký rozpor, jakože chladně nebo nechladně. Prostě, když je tolik kapel, Jano, já cítím, že tebe naše hudba vůbec nenechává chladnou a naopak tě silně vlastně jako přitahuje, fascinuje takovým jakoby negativním způsobem. Ty jsi bouraček a teď jako... No, tak něco. Ale to vůbec není tak špatné, protože vzniká prostě nějaká emoce, která se může ve vteřině obrátit ve svůj opak. A možná, že se toho dožijeme ještě tento večer. Co ty na to? Jo. Jen pro ten dnešní den hvězdy přijdou blíž. Za oknem jižní kříž na svůj klakson zetrou. Jen pro ten dnešní den vše se může stát. Jen pro ten dnešní den andělé ti budou hrát. To se mi chce chtít, jen klid svůj tichý mít, víc po ničem netoužit, nechtít nic mít, nechtít nic měnit, nemyslet si nic, jen se vším souhlasit a prohlásit, že nejkrásnější den je dnešní den.
išiel by som ku kapele Čikilikitu a tiež tam boli také napísané veci. Mě třeba spíš, co na to, ne že by vadilo, ale možná trochu zamrzelo, no asi ho zklamalo. Ta neujasněnost vaší image, prostě vy tam máte for v textech, ale ještě musíte prostě udělávat ten for jako na druhou tím, že prostě vy se tam ala uklizečka jako prostě s potapickýma brýlema. To už mi přijde trošku moc křeč, jeden je prostě svlečený do náha, ty jsi jak Spanlavin Criminals. Já myslím, že ten text, ty texty sami o sobě mi přijdou velice vtipné, jako fakt jsou podle mě velice dobré. A že si myslím, že je zbytečné, trošku křečovité už a přehnané to násobit ještě tady tím prvoplánovým jako vlastně kašpařením, jako že tam dáme nějaký crazy kostýmek a bude to bžunda. My sme nad tým nikdy nejak nerozmýšľali a to, že budeme nezoblečení tak, jak sme, tak vlastne ja som bol v tom ako vždycky. Tak chodíš normálne. No, to je ten problém, ako ja príjem hocikedy do baru a tam sedí on aj takto oblečený a objednáva si koňaky a kričí na kočky. To je úplne normálna vec, ale to je fakt tak, že... Všetko to bolo tak, že budeme mať zajtra prvýkrát v živote koncert, doneste si dačo, obliecť. A teraz my sme sa stretli v šatni a on mal toto. A ja som si myslel, že ma poráži. No a ja som si myslel, že je koniec. Že my už nikdy nebudeme vôbec hrať, keď on v tom vyjde na pódium. Jak dlouho hrajete? 5 rokov. Dobrý. Ako fakt tie oblečenia sa ani nezmenili. On má to isté, čo doniesol si prvýkrát a ja by som mal, len som stratil to tam. Dajte mu. Čo to všetko? Na čo, prečo, za čo? Na čo? Na čo, prečo, za čo? Vyprala si mi ponožky, kúpila si mi ruské pirvošky, včera si mi doplietla sveter a vraj som krajší ako Peter. Na čo to všetko? Na čo, prečo, za čo? Na čo? Na čo, prečo, za čo? Ráno o 5:30 vstávaš, celý byt za mňa porysávaš. Urobíš raňajky zatiaľ časy čítam a tak zasa znova sa ťa pýtam. Na čo to všetko? Jdeme jsou tady ještě Danielovi, který není velkým příznivcem Čikilikitu. Mňa síce tiež tie oblečky iritujú, ale mne skôr vadí, že všetko to, alebo väčšinu z toho, čo som dnes počul od Čikilikitu, mám pocit, že som počul 88. alebo 9. od každej tretej kapely, ktorú som zažil na Pražskom Rockfeste. Môžete vy napríklad zareagovať? Čo už my zareagujeme? Či dej? Tak mi niečo ešte vadí, čo je taká tá čerešnička na tej šľahačke, či naopak, tak to je ten hysterický vokál, ale aj tu som ochotný uznať, že to možno skôr súvisí s tým, že keby som bol o niečo mladší, tak by som bol možno tomu nadšene tlieskal, ale teraz ma to už po 5 minútach tak irituje, že musím utiecť. Keď tak jačíš a neviem prečo. Ja si práve myslím, že to je to, čo robí tú kapelu jedna z vecí, ktorá ju robí výnimočnou. Áno, a navyše, kto nepozná pražský výbier, ešte sme sa nedohodli z kopce, bez ľadu a skladu, tak ten si povie, to je ale zaujímavá hudba. Prípadne ešte Toy Dolls, pretože myslím, že ste asi trošku spankoveli. Ja by som sa strašne chcel k tomu vyjadriť, kvôli tomu, že pre mňa je napríklad podstou, že ma prirovnávaš k takýmto kapelám, ktoré sú vlastne svetového formátu, ale ja osobne napríklad za seba môžem povedať, že ich viac menej nepoznám. No, ale mňa ako poslucháča to vôbec nemusí zaujímať. Hej, ja viem, ale ja ti vysvetľujem, pretože sa debatujeme. Ale zase to je celé také, že ja mám pocit, že naši kritici vôbec nedôverujú v pôvodnosť našich kapiel a stále sa snažia ich prirovnávať k niečomu, k niekomu a
že to někdy možno aj není celkom dobré. Já třeba jsem ochotný věřit té skupině, že si třeba na ten styl přijde po svém, ale pokud se na něj přijde po svém 10 let poté, co ten styl vzniknul, tak prostě má smůlu. Jako. Moja smola, že o tých kapelách viem a že som to v tých 80 rokoch všetko zažil a dokonca aj vo veľkej miere žral. A je to obrovská výhoda poslucháčov, ktorých tu vidím, že sú ďaleko mladšie ako ja, ktorí si povedia, že čo nám to tu plácaš o nejakých skupinách, o ktorých som v živote nepočul, nechcem počuť. A aj keby som išiel do obchodu s najväčšou pravdepodobnosťou, tie platne už tam nie sú. Mne stačia títo tu, sú mladí, hotovka, beriem ich. Prázdnym ešte vôbec, bo hovoria stále, že vôbec neviem ani gitaru si naladiť a že strúny už mám 2 roky a neviem, bo boli kamaráti na začiatku, ale už teraz rodina a ja neviem, bo jeden do Ameriky chce ísť a už mi aj volal Kajo Konárik, že by som išiel s ním do televízora, že budem s ním tam zahrám na playback a že budem s ním tam hrať, ale ja neviem, bo to je kamaráti a ja neviem, či by to mohol dať, tak ja asi nakoniec potom pôjdem s tým Vajterom. Dásňou si nechá skáť po hlave, raz, dva! Další otázka je, když hrajete takovou hudbu, která se vyznačuje třeba tímhletím mečením a takhle, jaký máte vztah třeba, dejme tomu s médiama, nebo takhle, jak vás přijímají, když jste velice nestandardní? Pouští vás někdo v rádiu na Slovensku? Púšťajú. Jo? Fakt, jo? Tak ako v tom takom u nás v Prešove, lebo tam máme také radio a my vlastne tam, však my sme tam najmodernejšia hudba, to ešte to... A hneď si blížšie pri mne. Já bych se teda ještě vrátil, stejnou otázku bych položil Robertovi, jestli ty ses někdy setkal s tím, že třeba ti někdo vytýkal, že tvoje tvorba je příliš osobitá, příliš vyhraněná a nepříliš pochopitelná pro široká média třeba, což se může stát, že jo, při tom, jak si lidé sedí v těch firmách. Příliš osobitá ne, příliš vyhraněná ne a příliš nepochopitelná nebo málo pochopitelná ano. No. A čím si myslíš, že to je? No tím, že ti lidi říkají, že ta hudba není tak úplně pochopitelná. Příliš osobní a příliš speciální a málo pochopitelné, málo zaměřené na obecný průměr. A na co je to teda zaměřené? No, to je, když se jedná o sebevyjádření, jako to je zaměřeno na toho, kdo je schopen to vnímat a třeba si z toho vzít něco pro sebe a nějak se obohatit nebo potěšit a tečka. No já si to myslím taky, ale proto by mě na tvém místě třeba mrzelo to, že ty písničky nezní z rádia tak moc, jak by mohly. Že třeba Jana by je neposlouchala, ale spousta lidí by si je poslechlo, že jo? Na místo toho balastu, který tam je často. Možná i Jana by potom... Chtě nechtě. Proč máš pro boha potřebu mě přesvědčit o tom, že jste dobrá kapela? Říká, že nic neřešíte, o nic vám nejde. A dáváš spoustu energie do toho, aby si myslel, jak jste vlastně v pohodě. Podstatně méně než ty do toho, že my jsme v nepohodě. Ale dobrá, tak je to škoda, no jistě, no, ale tak co mám dělat, tak prostě to nehrajou, tak to nehrajou a já se kvůli tomu nezblázním.
Já byl kovářem a měl jeho sílu, žádný výhně pak ozářem. Upůl bych si vílu, víla zisker zrozená a z drahých kovů zněla by mi jak ozvěna každý večer znovu. Marně výheň roztápím, marně kovy scháním, to já se spíš utrápím, ta víla není k mání. Vo viacerých kritikách tuto prítomných ľudí sa objavilo také, že je tá 30-letí intelektuáli a staršie publikum. Daniel napísal, že je tam nejaká starecká, vždy však nonšalantní nostalgie, že to je pro muže 30-tníky intelektuáli. Pavel Kučera, jejich desku si koupí spíše majetný 30-tník než 16-letá studentka, tak to sa ti ako počúva, ja si myslím, že čo ja viem. Co já s tím, tak lidé píší a živí se tím, že jinak naše koncerty navštěvuje spíš studentstvo a skutečně lidé, kteří si desku nekoupí, vypálí si ji raději. Odhaduje se, že na jeden náš prodaný výlisek je 10 kopií černých. Takže v tomto prostoru my se pohybujeme a naše hudba je jakoby teoreticky otevřená všem, je tady, prostě existuje, ale tak jako moře a já si třeba myslím, že texty, zrovna třeba konkrétně Marx, Engels, Beatles, to je hodně osobní, hodně generační věc, jako to si nebudeme zazlívat. Celá ta image té kapely je hozená do toho, že my jsme vlastně takoví ti stanoucí chlapci, kteří zůstali těma klukama a v podstatě je to baví a možná, že je to i zachraňuje od nějakých malérů nebo od nějaký nudy životní. Ale nemůžeš říkat, že jste skupina pro každého otevřená, když speciálně vaše texty a v podstatě i vaše image vás prostě prozrazuje na první poslech. Já nevím, vy si tady stýskáte na jednu stranu, že tady docela sympatická skupina ze Slovenska se podobá mnohému. A na druhou stranu jako vám vadí, že naše skupina se ničemu nepodobá. A že je prostě osobní a sama sebou. Když bozy zestárnou, tak nosej hroby v holinách, mají v puse sádlo a ptáčka típaj dolina. Když bozy zestárnou, tak kosou holé věštecký s dloubou boli a mají z letecký kukly. Když bozy zestárnou, tak smrkají šle a kravaty a dojí lítost na oči sněhem zavátý. Když bozy zestárnou, tak provází je popička, mají z prstů zkovy a koukaj, když jde holčička. Když bozy zestárnou, tak dávěj do strun klavíru, fuj pásku děrnou a cpou jazyk, kde nechal škríru. Zestárnou, mají chůdy z ramen stožáru, jen chlastají beton a bez helmy spějí v požáru. Bozy, když zestárnou, mají půl nohy z krátníku. Zestárnou a němí táhnou vrak parníku. Bozy, když zestárnou, mají stůl jako paruku. Zestárnou a z uhlí šáhnou ti na ruku. Když zestárnou, skáčou si na tu, bozy, když zestárnou, že táčí
Všichni ptáci na druh. Když bozy zastanou. Já jsem ti teda četl přes rameno, ale ty máš v tom scénáři napsaný, že, a je to v podstatě asi pravda, že Vltava je v podstatě miláček kritiky, co si budeme povídat. No tak samozřejmě. No, takže jako... Tak proč tady pláčeš nad tím, jak je to kritici zní? Vůbec ne, nad tím nepláču, já se jenom o tom bavím. Jeden kritik prostě dá každý desce Vltavy 5 hvězdiček, ty řekne, že je nejhorší kapela na světě a vy všichni píšete do jednoho časopisu, když to přeženu, že? Tak se jenom bavíme o různých pohledech na hudbu. No, my hrajeme už dlouho a léta tomu tak skutečně bylo, že my jsme se tomu až divili, že jsme vlastně vždycky pochváleni, ať uděláme cokoliv a koncert se nepovedl a ta kritika se vždycky nese na určité vlně. A ty si myslíš, že kritici přijímají od sebe vzájemně ty názory? Nepoznali... Ale říkají si vlna, tak teďka frčí jako chválit Vltavu? To si vážně myslíš? Nepoznali, že, ale že hrajeme špatně některý ano. A že vy jste prostě členy nějaké... Tajné divné společnosti. Spiklenecké, ne. Ale prostě znáte se, jste novináři a reflektujete sami sebe, jak kdo píše. Tak já teda musím říct, že ne. Já odmítám být házen do pytle české kritiky. A už vůbec odmítám to, aby si mi říkal, že česká kritika má nějaký jeden mozek, který jako řídí a který určuje. Podívej se, tak jak my ti to řekneme po lopatě. Obecně Vltava patří mezi kapely, která ať udělá, co udělá, tak každý ví, že to bude mít úroveň. Že to bude mít kvalitu Vltavy, která je konstantní. Ďakujeme, nasleduje pesnička o slávnom československom hokejistovi Jirkovi Lalovi. Raz, dva, tri, štyri. La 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 la. Ja by som prešiel teraz k ďalšej veci, ktorú sme tu my chceli riešiť dnes, aj chceme vlastne, a to je, súvisí to samozrejme s tou osobitnosťou, výlučnosťou, a to je akýsi humor a vtip u obidvoch kapiel. Ja sa opýtam úplne lopatovo týchto dvoch skupín, že či sa cítia ako vtipné skupiny. Martin, vy keď ste zakladali kapelu, dnes ste chceli byť taká veselá skupina a tak? Ono to fakt vzniklo úplne postupným vývojom a tie texty nie sú nejaké extra naplánované, ale sú to fakt reálne veci. A napríklad narodil sa mi syn, pustil som si plyn, to už je 6. za 2 roky. tak to je to Godla, Cigan Godla, ktorému sa to stalo. A čo ten človek, však on je smutný, proste nemá šancu, proste všetko stihol so 4 ženami, má 6 detí za 2 roky a ja fakt nevidím humor. On chodí po úradoch, vypisuje papiere a to je realita proste. No a potom akože je to sranda, ale u nás to fakt tak funguje v tom meste. Ako fakt. Máco, cítiš sa ty ako vtipný tanečník? Ty tam tak tancuješ vtipne? Ja si pomáham tak. Ja sa bojím, na koncerte ľudí a toto. Keď si tak tancujem, tak je toho tak dobre. Ja sa cítim dobre, keď tancujem, bo si myslím, že ja dobre tancujem. Ja sa inak tiež cítim dobre, keď tancuješ. Prosím? To zpívala Madonna nebo Kylie Minogue, takový ten text o tom, že se cítí ale to dobře. nesúvisí s jeho tancom Kylie Minogue. Ne, to bude jen taková připomínka z pléna. Nesúvisí s mojím tancom, fakt, ja som videl klip, nesúvisí ono.
sa stratí, no zrazu nemusím sa ničoho bať. Vo všetkom poradia mi moji kamaráti, oni budú radiť a ja sa budem smiať. Jedného z nich si ale obzvlášť vážim, poznáme sa už 2 roky z jednej štaty. Jeho návrhom zdorovať sa neodvážim, veď je to odborník na slovo vzatý. Vyrátať hodnotu tlaku, odhalí každú príčinu zázraku. Astrologické poznatky spieva v rytme samby, prirovnať ho každej nový to by bol ku zambi. Za rady stiahujem percenta zo zálohy, no ja sedím doma a mám mnohý vlaky. A tak medzi nami silné puto vzniká, na svete som šťastný, mám kamoša odborníka. Keby sme po tom prvom koncerte videli, že tak toto bol teda trápas, vieš, tak akože do toho by sme určite nešli. Ako. A ja si myslím, že by ste do toho išli, mne to prípada ako úplne prirodzené fungovanie tej kapely. Áno, ale vieš, je to také blbé, keď človek má 15 rokov a postaví sa na pódium a dole stoja proste ako desiatky spitých metalistov a pankáčov, ktorí ťa majú tak totálne na haku, že proste si to nevieš predstaviť, lebo je to koncert v Prešove alebo vo Svidníku. A ty ťa behom tých prvých 5 minút vycvičia tak, proste ty si ešte ani nezapneš gitaru a už nie si proste, nezapneš nič. Ty prídeš na pódium, ty urobíš len krok na pódium a už sa kričí hrajne! A skončí sa pesnička však hrajne! No a teraz? Hrajne, Sex Pistols. Sex Pistols, Debustroll a tak. A ty tam musíš prežiť proste, je to tvoja hodina. Na to si čakal celé 3 týždne, celé 3 týždne v skúšobni proste, na to si sa tešil. No a potom, keď z toho vyrastieš a že to prežiješ, a že fakt vždy dojdeš domov celý, tak potom to ijde. No. Pravdu říká kdekdo, ale málo kdo, nebo málo komu se u toho zasměješ, nebo málo kdo to říká vtipně. Jakože, a mně se právě líbí třeba tady to, co teď vyprávěli, já věřím tomu, že to bylo do pudníku pravda, ale jako málo kdo z nás by to tady odvyprávěl tak, abychom se u toho 4krát zasmáli všichni. Jako to je právě ten dár. Já to prostě cením tady tohle, na tom, že to někdo má. Stála si len tak v parku, jedla si rohlík a parku, horčica ti stekala po ruke a len si sa tak smiala, Vietor ti zavial do vlasov a ja nežnou grimasou som ti naznačil, že by som ti splnil úplne všetko na tom svete, čo by si prijala, Prepáč mi, Kristína, vypadla mi z úslina, so žúvačkou asi musíš si ostrihať vlasy. Prepáč mi, Kristína, vytiekla mi z úslina, polepila ti vlasy, musíš sa ostrihať asi. A Solo a Maťo. No inak, čo sa týka napríklad Jana, teba, tak ty si napísala, nie, ty si napísala, že Čikiliky tu a sú gymnaziální humor. A ty si napísal tiež středoškolský humor. Souhlasím ke středoškolskému. Ten humor samozřejmě má svoje místo, to já ho, asi to není humor, který bych vyhledával úplně často, ale fakt je ten, že mě když jsem poslouchal tu desku, jak já jsem to tamhle napsal, že opravdu jako párkrát se přistihnu při tom, že se uchechtnu. A teď se ještě podívám, jestli to náhodou nikdo neslyšel, čemu se směju, že je to takový ten, že tě opravdu dostanou takovým tím vtipem, kterýmu by si se normálně nezasmál, ale tím, že ho řeknou a tím jako podají, tak si jako řekne, že je to dobrý. Ale
Jako je to ten typ humoru, ale na druhou stranu gymnaziální humor je přesně to, že to není humor, který by si chtěl poslouchat každý den. Ten rozpor mezi námi je vlastně jasný, jakože mně se líbí ten středoškolský humor, protože oni jsou vysokoškoláci, ale já mám jenom střední školu. V noci nahá dívka myslí na jezírko, tleská na 2 dřívka, složí na něj bírko. Přestávám ti dýchat, morze bliká lítko, napíná nokticha, trní vodu kvítko. Tak také. Pláče, dotýká se prstem břehu v dálce. Češe splavy, po nohách ji hadí hlavy. Ve tmě pláče, chvěje dětským břichem, noční kačer projel tichem jako vláček. Robert, když jste se ocitli taky v takové pozici kapely, která nějakým způsobem byla označována jako humorná nebo jako nositel nějakého zvláštního humoru, bylo to v období, když jste hráli písničky jako Prasátko nebo moji oblíbenou píseň Hemis, kterou jsem nikdy nepochopil úplně, hlavně způsob přednesu. Ano. Pro mě jenom to dopovím, myslím, že vám to trošku vadilo a že vám to v poslední době vadí víc po 3. a 4. desce, kdy už to není tak celé úplně vůbec jakože na místě. Vadilo, tak trošku nás mrzela taková ta jednorozměrnost toho hodnocení a tady právě se jednalo o takovou jakoby setrvačnost, ne toho, co se patří psát, ale o opisování jednoho od druhého. České kritika, nemyslím třeba špičky v kritice, jako dejme tomu ve Velké Praze, ale prostě v regionech něco někdo čet v rockpopu, tak to pak napsal do toho deníku, že přijede kapela, která... To už tady není kritika, promiň, že ti skáču do řeči, a to už jsou anonce na koncerty a to je specifický řemeslo, co nemá s kritikou nic společného. Připomíná rychlé šípy a tak. No. A tak prostě to není kritika, my jsme se to tomu dlouho smáli. Vážně. Ale pak, když vlastně jsme se stali jakoby zvířátkovou kapelou a stalo se to takovým trošku jakoby břemenem, takovou koulí u nohy, tak nám to začalo i vadit a chtěli jsme se od toho malinko distancovat a naštěstí teď jsme ve fázi, že už nám je to úplně jedno. A jestli teda vtipná kapela, tam nějak to tu smíří, že jo, tak já nechci hrát falešnou kartu, že naším úmyslem není lidi pobavit. My hlavně chceme, aby se lidi bavili na koncertech. Při pohádkové chuti dal řízek, mandličky a víno. Padla jedna narážka. Do litru spíš trapně hrál svůj smích. Ženská to byla plná. Tak zvážně, než mu zhaslo kino. Však Váňu měla za šaška. A překotil s ním žitlivý. Ten neuvěří, kdo rád má, teď to nepochopí. Že láska může být i klam. Že láska může být i klam. Ach, Váňo, život běží. Co chlápka umí vzít za kluby, po laně kráčíš. Vyhoď toho, je to klaun. Smutný. Ale není v tom jako humor v písních, jo. Já si myslím, že právě moje písničky jsou nejsmutnější. No, já neznám smutnější. A vlastně svým způsobem mě na tom jakoby vzrušuje to, že se tomu lidé smějí. Tak v tom jako shledávám takovou zvláštní jako podobu jakoby krásy. No já myslím, že tam musí být trošku záměr, že jo? Protože i když ty texty jsou třeba smutný,
Mě třeba Zajíc, který chce jezdit na koze, přijde jako nejsmutnější text, co jsem za poslední dobu slyšel, že jo. No ale vážně, že jo, to je fakt. Akorát se ten způsob, jakým vy to prezentujete, jakým to prostě nasmažíte, je zavádějící, že jo, a to podle mě musíte dělat vědomě. Já myslím, že není zavádějící, ale je tak jakoby vzrušivě kontrastní. Ano. Takže chcete je to jenom jiná formulace. Ale víš co, Petře, prostě my jsme kapela, která to dělá takhle, no. Když se zajíc zamiluje do kozy, hrozně rád by se si na ní, rád by se povozil. Hrozně rád, hrozně rád, hrozně rád by se svez. Když se zajíc zamiluje do kozy, hrozně rád by se si na ní, rád by se povozil. Hrozně rád, hrozně rád, hrozně rád by se svez. Chtěl by něžně očmochávat jí rohy. Hrozně rád by lil si k ní, rád by se přiložil. Hrozně rád, hrozně rád, hrozně rád byl by s ní dnes. Když se zajíc zamiluje do kozy, hrozně rád by lil si k ní, rád by se přiložil. Hrozně rád, hrozně rád, hrozně rád byl by s ní dnes. Zkusí se k ní přiblížit, jak dovolí. Ale zajíc má však stejně jiné úkoly. Právě má dost potřebu jíst, nemá čas na kozy. Už musí jít. Když se zajíc zamiluje do kozy, hrozně rád by lil si k ní, rád by se přiložil. Hrozně rád, hrozně rád, hrozně rád, hrozně rád, hrozně rád, hrozně rád, hrozně, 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 hrozně rád. Hrozně, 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 hrozně rád. Hrozně, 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 hrozně rád. Hrozně rád, hrozně rád, hrozně rád, hrozně rád, hrozně rád. Ja by som sa chcel ešte opýtať, považuješ ty nějakého kritika za strašně vtipného například? Ne, vtip ne. Jako není, já vůbec nehodnotím. Já spíš, ale to vám ale říkám teď upřímně, bez jakýkoliv zášti, léta jsem čekal na to, že se dočkám nějaké reflexe od někoho, ne třeba přímo z vás, ale jakoby z vaší branže, ale myslím to úplně upřímně, že se jakoby dočtu, v čem bych se měl zlepšit a co nedělám úplně dobře a prostě ta reflexe nepřišla, já už prostě s váma nepočítám. Mezi náma já taky čekám hrozně dlouho na rockovou kapelu, která by mě oslovila a o který bych měl dojem, že fakt zpívá pro mě a o mě. Taky se to neděje ještě. Není žádná taková v Česku třeba? Já právě myslím, že ne, rozhodně si nespomínám. Ani vo světě vůbec? To je zajímavé, že šéfredaktor hudobného časopisu povie, že ho neoslavuje žádná kapela. Ve světě určitě, ale ne. Tak to už čekáme dlouho. Takže asi všem poděkujeme a rozloučíme se všema. OK, děkujeme. Takže tak, děkujeme, dobrou noc. Do našeho mesta zavítal skupina slovenského formátu. Je to pre nás veľká udalosť. Po 2 rokoch opäť zahratu. Príde na veľkom tyraku a prinesie si vlastné repraky. Pred PKO čakám celý týždeň, že zadarmo mi dajú plagáty i odznaky. Do našeho mesta zavítá skupina veľkých osobností. Budú mať vymakaný program a veľa zaujímavých hostí. Chodia stále do televízora a rozprávajú, čo je nového, že popularita je strašne únavná, že pracujú celé noci až do rána bieleho. Do našeho mesta zavítá skupina obrovských rozmerov. Zahrajú Hyťaz a Slaďaky,
a ja si ich zachytím kamerou. Zapijú úspech drahým sektom, naivné dievčatá pochytajú za boky. Vrátia sa k svojim projektom a ukážu sa v našom meste opäť o 2 roky. Ďakujem. Ďakujem za všetky a trošku mi zhasla gitara.